OK, tady druhý den, dneska v plánu jít teďka ráno na loďku a potom se odpoledne vykoupat, takže to vlastně tak natočím. A jo, a je neděle ještě, jako by jen tak pro informace, takže teďka si dáme snídani a půjdeme se projet na loďce. A kde jdeme do vody? Hovado posraný. Ztrácí den.